Vymazáno. A dáno na YouTube. A za chvíli na YouTube. Tam na správných kůlkoch. To je adresa, vole. Jak to je? Správní kluci? To vymyslel správní kluci. My dva. Proč jste tam nenapsali? To žádní nadrženci, však to my nejsme, však se neviděli se, je tam napsané. Jo, Adam, nejsem žádný nadržené prase, ale Láďa to samé. Vidíte, kdo je tady, no, pojďte snad, jak si s ním hraje.